Ahoj, dostal jsem za úkol opravit tady tu samohrajku značky KO, která je KO. A KO je proto, že ji někdo připojil na moc vysoký napětí skrz kontakty na baterky. A tak se z toho zakouřilo. Borec mi to poslal, že to mám buď to opravit, anebo si to nechat, když to neopravím. To je teda motivace, to mě nesmíte takhle motivovat k tomu, abych si to nechával. To musíte. Musíte napsat, že to dostala babička jako svatební dár a když to neopravím, tak babička umře žalem a musím to opravit chcečky, nechcečky. A já si dělám srandu. Já opravuju všechno s nejvyšším nasazením. Jak nejlíp umím. Tady chybí ručička. Nic tam není vidět. Ale kolečko má doraz, takže strhlý to asi nebude. Jenom tam chybí ručička. Madlo chybí. Anténa ku podivu nechybí. Je tam i taková červená čepička na konci. Je to úplně... Je to tak vzácný, že to ani Google nenajde. Tady jsou ty dráty, přes který to někdo skurvil. Dráty, tyjo, na 380 V, 25 Ampere. Není divu teda, že toto. A mám obavu, že ve vnitřku bude spálený kráter. Co to tady je? ACDC 220 110. Hezký. To je jediný konektor tohle na sluchátka. Už to vidím. Zařízení se bohužel nepodařilo opravit. Našel jsem uvnitř jeden spálený odpor, takže neopravitelný. Bohužel, nechám si ho na náhradní díly. Takže zde vidíme lahodné reproduktory značky Resynic 4 ohmy 2 vaty. Vždyť tam žádný náhon není, to nemá ani ručičku. To je teda, jo, tady je, tam je letka, já jsem debil, tam je letka, jak v kondorový. Tak to je dobrý. To je vymakaný. Mechanika. Pokud se nepletu, tak je to mechanika, kterou používalo JVC. Zatím tu nevidím žádný krátery a spáleniště. Mikrofon! Ukrytý, aby nikdo nevěděl, že je to mikrofon. Co to je za... Jo, to je přepínač vlastně. Nic tam nevidím znepokojivýho. No, každopádně desku si vyndáme a prohlídneme si. Co se asi tak mohlo spálit? Všechno se mohlo spálit. Nejspíš to nemá žádný napěťový regulátor nebo něco, takže... Že by se ten spálil a všechno ostatní zůstalo v pořádku. Takže se mohlo takhle spálit úplně cokoliv. Včetně koncovýho zesilovača.
zemí nějak plandavej. Trochu mi to připomíná mechaniky Tanašin, takový předchůdce mechanik Tanašin, který se používají do dneška. Není to žádný hi-fi, ale celkem slušný ještě. Má to i normální mazací hlavu. To by mě zajímalo, jestli to má oscilátor, asi ne. Takže to maže stejnosměrným proudem, no to je to nejhorší provedení, jaký může být. A tady to máme. Bohužel asi jsme skončili, protože výkonový zesilováč je kaput. Ani z toho nepřečtu, co to je za čip. A nedá se to vygooglit, takže od toho nenajdu ani specifikace dokumentace. 4192. Že by to bylo LA. Jestli je to Sanyo teda. Vypadá to, že jo. Jo, to bude asi LA4192, tak se zkusím podívat, jestli se nedá sehnat. No, jasně. Já jsem to říkal. Ale má to kondenzátor jiný čiko, no. Takže je to kvalitní japonské zařízení. To jako bez debat. Takový pro nenáročný. Ještě je tady dvakrát nějaký přezesilováč. 3220, 3361. Nebo tohle už je rádio. Tady ještě jeden čip v rádiu. Rádio by mohlo být v pořádku. Tady je ještě čip. To bude asi BA4210, to bude asi stereo dekoder. Vadilo by to, kdybych tam přibastlil úplně jiný zesilováč. Šlo by to ale udělat. Nechám si to projít tykvou. Tady už někdo uměle zvyšoval přítlak přivíjecí spojky. Nejspíš to má stvrdlý obložení. Je tam nějaký gumový kolečko jeho z druhé strany. Setračník, kus plechu. Jo, tady je to gumový kolečko, to už bude stvrdlý. Je to opravdu čip Sanyo LA4192 na 9V, výkon 2x2,3W a našel jsem ho v jednom českém obchodě dokonce. Za 62 kč 20 halířů. Zkusíme jednu takovou věc. Zkusíme kliknout na tlačítko koupit. Množství. Dva kusy rovnou, jestli budou mít. Protože jsou roura, tak jsem to původně zkoušel přepnutý na DC, takže teď to vyzkouším ještě jednou. V ideálním případě by všechno ostatní mělo fungovat, nebo mohlo by to fungovat. Rádio by mohlo svítit, motor by mohl běžet. A pak bych jenom vyměnil ten čip a bylo by to opravený. Tak zapínám. Hezky nám to bručí, ledka svítí. Teď zkusím ladit rádio, jsou tam střední vlny. Ta ledka asi, no, ona nemusí vůbec reagovat na ladění, že jo. Ale svítí. Točí se motorek? Motorek se taky točí. Takže všechno jde. Jenom koncák je upálený. To je pozitivní. Tady se omezovaly náklady úplně na kost. Úplně ořezaný až na kost. Zde vidíte pojistku krásnou. Nebo spíš nevidíte. Tady usměrňovat jenom ze dvou diod.
ideální zařízení je pro experimentování s napětím. Tak začneme výměnou kondenzátorů, hlavně tady těch svitků. Ono to je asi jenom barva, jak to tam šouklo, ale tak ze slušnosti to vyměním. A i tady tyhle elektrolyty. Už je to 35 let starý, takže už to má právo na výměnu. Každopádně. Pěkný spáleniště. To muselo chvíli běžet, než se to spálilo. Kondenzátory na 10 V, ty museli mít radost. A taky díky kondenzátorům Nichicon víme, že zařízení z roku 84. Chceš tam udělat díru? Už to radši nechám. Druhá strana naštěstí vypadá hezky. Relativně. Tady je puchýř akorát. Tak, černá díra je odstraněná. Kondenzátory jsem vyměnil v rámci toho zesilovače. Ostatní jsem prověřoval, jsou v pořádku. Teď prostříkneme přepínače všechno. Integrát ještě nepřišel, takže si zatím uděláme údržbu mechaniky se zvláštním zaměřením tady na to obložení. Je hodně špinavá, takže se bude celé rozebírat. Mechanika je čistá a suchá. Pro jistotu tam nastříkám vytlačovák vlhkostí BD40. Vytlačuj, debile! Ať to nezredaví. Z druhé strany. Tak. Vidíte, jak je ta jedna oska nakřivo? Někdo ji ubližoval. Se taky musí srovnat. Úplně nakřivo. Ona je snad ohnutá, protože ten plech je rovnej. Ona je ohnutá. No potěž. Teď ji ulomím a... Pořád je nakřivo. Teď už jsou zároveň dobrý.
drží je rovná víceméně. A je kolmo. Jde se skládat. Teď se povinujem tomu na obložení. Vidím, že už je popraskaný. Tak takhle to musím nějak vymyslet. Buď to tam dám o kroužek, anebo vyseknu z gumy nějakou kroužek. A vysoustružím. Dokonce jsem našel celý kolečka náhradní. Jenomže to mi problém nijak nevyřeší, protože jsou taky starý a mají tvrdou gumu. Hotovo, vysekl jsem ho z gumy a zbrousil na soustruhu. Hezky měkký. Co? Co z toho vylezlo? Vydřená. To se mi nelíbí. Nebo co to tam je za lepidlo, nebo co? Někdo tam něco... Já jsem si říkal, že to nějak drhne. Někdo tam nasral lepidlo, aby to neprokluzovalo, nebo co já vím. Dobrý. Hlava je světá, ale ne nějak katastroficky. Značka Mitsumi. Japonská klasika. Očistit, vyleštit, demagnetizovat. A hotovo. Demagnetizovat a přišroubovat magnetickýma šroubovákama. Ani nevím, jestli to bude používat ten kazeťák, nebo jenom rádio, nebo jestli to bude mít jenom někde na ozdobu. Kdyby ho chtěl na ozdobu, tak by mi ho asi nedával na opravu. Ale říkal renovace, takže je renovace. Tady projedem šmirglem spínač. Opět šmirgl velejemný. Dobrý. Jo. Dobrý. Otázka je, jestli najdu druhou pružinu. Odpověď je určitě. Třeba tady. Je větší, ale kratší zase. To by teoreticky. Ale radši bych tam dal delší. To je moc dlouhá. Tohle třeba. Vypadá to nadějně. Tam nemusí být moc tvrdá pružina, protože to se tam má zamáčknout samo tím točivým pohybem do toho soukolí, to kolečko. Ne, aby to tam narvala pružina silou. Ne.
Mohl jsem napřed očistit tu gumu, až pak čistit díru. Je nádherný. Mám to udělat soudkovitý, nebo to nechat rovný? Nechám to rovný. Vošoupaný lidi nemažou ložiska a pak to mají vošoupaný. Řídelka se zmenšuje, ložisko se zvětšuje. Pak to začne drnčet. Nás učili ve škole, že kluzný ložiska se mažou, tak je mažu. Bohdan Chmelnický, že potřeboval pomoc, tak požádal o pomoc dál na východě. Protože dál na východě je taky moskevská Rus, že? Ruský car. Takže teď tady do hry vstupuje do té Ukrajiny v tom 17. století výrazněji to Rusko. Takže v 17. století tedy Ukrajina byla rozdělena co do mocenských zájmů a zájmů o ten vliv, ale ten tam byl i pak i uplatňován mezi tu zmiňovanou už Polsko-Litevskou unii. Ještě zajistit šroubky a bude to. Tady najedo se nastaví ještě kolmost. Jestli to bude hrát. Teď jsem dostal žoutenku. Já vám ho umiju, pane, nevadí? Pokud si na něm pěstujete špínu, tak si budete muset vypěstovat novou. Na to, že tomu říkáte miláček nebo mazlík nebo jak, tak to vypadá spíš, jak kdybyste ho našel u popelnice. Někde. Pane, odšroubujeme lepráky. Brouk přišel, takže doufám, že bude hrát. Je to poslední kus v republice. Elektru, dívej mu litány. Zahodit? Nebo si to strčím pod desku? Tak brouku, hop do desky. Hodnej brouk. Ještě tady ty svitkový kondenzátory a bude to. Celý zesilovač bude novej. Může se vyzkoušet.
6 zkontrolovat, orientovaný je správně. Je to ten správný čip, dokonce aj. Přepínače jsou přeplý správně. Nikde tu není nic vodivýho pod tím. Takže zapínám. Šumí to, to je dobrý. Ono to hraje, dokonce ani nechrastí opoťáky. Dlouhý je vlny. Nebo krátký, nevím teďka. FM kol, kam se zapojuje anténa. Dobrý. Kazetu je tu ještě. To vypadá, že jsem to spravil, ku podivu. Ještě nastavím rychlost a hotovo. Mohl jsem zapomněl nastavit tu kolmost. Ten zvuk není vůbec špatný. To musím říct. Tak. Zajistíme též. Nastaví se rychlost a borec bude mít zase svýho mazlíka, se kterým strávil mládí, funkčního. Není to krásné. Ještě jsem tu objevil studeňáky, takže ty se musí taky přepájet. Jsou zapojený do obvodu. Tak je to důležitý. Tady ten teda není zapojený. Mají tu hezkou spirálu. To musím pochválit, takovou Tesla nemá.
To se mi taky nelíbí, to budu muset ještě spravit. Úchyty na mechaniku ulomený. Idem sa vygrcať z takýchto opravárov. To mi minule napsal jeden rozhořčený divák. Ale hned ten komentář smazal. Nevím, asi ho. Možná ho napsal omylem pod jiný video. Původně ho chtěl napsat Amperákovi určitě. Ne, Amperák aspoň rozumí elektronice na rozdíl ode mě. Vyzkoušíme to nahrávání z mikrofonu, ne? To mě zajímalo, jak ten mikrofon je slyšet, když je tam na desce a není tady žádná díra. Zkouška nahrávání z mikrofonu na radiomagnetofonu jako... Mikrofonu na radiomagnetofonu jako... No, je to přesně tak, jak jsem myslel, jak kdyby ten mikrofon byl pod postelou někde. Očkát. Mikrofonu na radiomagnetofonu jako... Moc to nepomohlo, to přidání výšek. A sloužili ti nevím, že ty to... Tak, to byla zkouška rádia. Tak kazeťák funguje, to je škoda, teď s ním budu muset běžet na poštu.